Regionální zpravodajství Karlovarsko. Taneční Grand Prix slavila 20. výročí. Základní škola má učitelku Italku. Průjezd Starým náměstím si lidé nepřejí. Opravy Májové ulice budou trvat déle. Hezký den, vítám vás u nových zpráv. Ve sportovní hale v Chebu se v sobotu 27. října uskutečnil již 20. ročník mezinárodní taneční soutěže Grand Prix Cheb. Přihlášeno bylo 25 tanečních párů z Čech, Slovenska, Německa a Ruska. Návštěvníci gala večera mohli zhlédnout mimo jiné vystoupení mistrů světa v show formacích z Chomutova. U zrodu Grand Prix Cheb stál roku 1992 taneční mistr Vladimír Hána, jenž také soutěž vede doposud. Navázal na historii jiných soutěží středoevropské poháry a velké ceny města Chebu, které se ale pořádaly obrok, navíc střídavě ve standardních či latinskoamerických tancích. V letošním jubilejním ročníku dokázal pár Mirka Navrátilová a Jiří Liška z chebského ATK Standard vybojovat třetí příčku ve standardních tancích. Na druhém místě se umístil pár Tejcová Domorád z TK Rytmus Bakov nad Jizerou. Zlatý byl slovenský pár Antalová Štec z košického tanečního klubu Elegance. Ti navíc získali třetí místo v latinskoamerických tancích. Mezi 15 soutěžními páry se na stříbrnou pozici svým uměním dostal pár Šťastná Chmelík z STK Praha. Mezinárodní 11členná porota vybrala jako nejlepší v latině sokolovský pár z místního tanečního klubu MDK ve složení Lucie Hunčárová a Jan Onder. Letošní podpora akce ze strany města byla v rámci grantového systému ve výši 220 tisíc korun. Ve středu 24. října byla v areálu Sokolovské nemocnice odhalena pamětní deska Karla Josefa Heidlera. Byl to sokolovský rodák, šlechtic, lékař a významný balneolog. Po studiích na piaristickém gymnáziu v Ostrově nad Ohří a liceu v Plzni absolvoval lékařskou fakultu v Praze. V zápětí se usadil v Mariánských Lázních, kde se díky svým vlastnostem, vzdělání a známostem v kruzích šlechticů, umělců a významných badatelů zasloužil o to, že se Mariánské Lázně staly vyhledávaným léčebným místem. Heidler zde působil 4 desetiletí. Stojí jistě za zmínku, že se stal nositelem několika ocenění evropských panovníků a byl jmenován členem mnoha prestižních evropských vědeckých společností. V roce 1858 byl povýšen do šlechtického stavu s predikátem von Heilborn. Spolu s Goethem spolupracoval na geologickém a mineralogickém průzkumu regionu. Zhotovení pamětní desky včetně textu a Heidlerovy podobizny provedlo kamenictví ze starého sedla za 35 700 korun. Zhotovení kamenné stély pro pamětní desku vytvořil Jiří Černý za 37 000 korun. V následující reportáži, kterou připravila Ostrovská televize, se podíváme do místní základní školy Májová. Od nového školního roku tady totiž mají novou paní učitelku, a to až z Itálie. Učí anglicky a italsky nejen děti, ale i dospělé. Mladou učitelku získala škola díky projektu Comenius Assistant, do kterého se mohou přihlásit školy a začínající pedagogové v zemích Evropské unie, včetně Norska a Turecka. Je to projekt, který umožňuje zahraničním studentům, kteří absolvovali vysokou školu pedagogického směru, aby začali pracovat v jiné zemi. V celém Karlovarském kraji se do projektu zapojily pouze dvě školy, mezi kterými je právě Ostrovská základní škola Májová. Tak my jsme v loni v létě skončili mezinárodní projekt Comenius, multilaterální partnerství, a pan ředitel přišel s tím, že by rád pokračoval nějakým dalším způsobem, takže jsme uvažovali, jaký další projekt se nám nabízí nebo jaké další možnosti, a vlastně mě napadl ten Comenius Assistant. Škole projekt nepřináší žádné finanční výhody, ale především nové zkušenosti a dobrou reputaci i pro naše město v oblasti mezinárodní spolupráce. Samotné přidělení asistenta podléhá daným pravidlům. My jsme do té přihlášky, kterou jsme psali, tak jsme dali určité
preference. A naší preferencí bylo, aby to byla učitelka angličtiny. To bylo jediné, na čem jsme trvali. A pak nám v podstatě bylo jedno, jaký bude její rodný jazyk. Takže my jsme si řekli, že dobře, druhý rodný jazyk by mohla být němčina, pak italština a španělština, protože to všechno jsou země, v kterých jsme už pracovali, s kterými jsme pracovali a jejich učitelé angličtiny známe. A máme s nimi velmi dobré zkušenosti. Asistenta vždy platí jeho národní agentura. To znamená, že v případě Klaudie je to její země Itálie, která jí hradí cestovní náklady a pobyt v České republice. Líbí se mi Česká republika, Karlovy Vary jsou velmi krásné, i když poněkud malé město, což je možná lepší. Líbí se mi i ostrov a vaše škola, kde učím. 28letá učitelka nemluví česky. Na škole učí angličtinu 5., 7., 8. a 9. třídy. Do kroužku italštiny k ní chodí nejen žáci 2. stupně, ale i dospělí z řad pedagogů. Zajímalo nás, co si o projektu Comenius vlastně myslí. Myslím si, že tento projekt je velmi dobrý pro budoucí učitele. Je to pro ně výzva a pomáhá jim to rozvíjet a zvýšit nejen nezbytné osobní znalosti, ale i budoucí kariéru. Tak já si rozhodně myslím, že to pomůže dětem upevnit sebevědomí, že jim to pomůže rozvinout své znalosti angličtiny a hlavně přestat se bát mluvit a pochopit, že anglicky se domluví po celé Evropě. Už teď tedy můžeme říct, že tato přeshraniční spolupráce je přínosem pro obě strany. Zdokonalovat se v anglickém a italském jazyce se sympatickou učitelkou Klaudií mohou žáci základní školy Májová až do konce školního roku. Rekonstrukce Májové ulice v Chebu se o měsíc protáhne a potrvá tak až do půlky listopadu. Důvodem jsou Chevakem předem neavizované opravy kanalizace. Úsek od kruhové křižovatky u americké školy po křižovatku s ulicí 17. listopadu se opravuje od začátku září. Důvodem prodloužení rekonstrukce je neplánovaná oprava části kanalizace, kterou zde prováděla společnost Chevak. Vzhledem k tomu, že výkopy Chevaku při opravách splaškových přípojek k domům v Májové ulici dosahovaly hloubky 6 metrů, byl koordinátorem bezpečnosti práce vydán zákaz k souběžnému provádění jiných prací. Podle městského úřadu právě z těchto důvodů nebylo možné původní termín dodržet. Nový termín úplného dokončení rekonstrukce části Májové ulice byl stanoven na 16. listopadu. Celková rekonstrukce části Májové ulice zahrnuje opravu vozovky, chodníků i osvětlení a přijde městskou pokladnu na 6 milionů 200 tisíc korun. Město Sokolov řeší již delší dobu možnost zprůjezdnění Starého náměstí. Po něm volají především provozovatelé zařízení a obchodů, které podle nich trpí horší dostupností a tím se jim krátí tržby. Bylo proto zpracováno několik studií, v poslední době ta, která navrhuje 4 varianty. Podle první by se jednalo o zprůjezdnění od ulice Rooseveltova po pravé straně, výjíždělo by se u kláštera. Druhá varianta počítá s opačným směrem dopravy. Podle té třetí by se projíždělo ulicí Zámeckou a vznikl by kruhový objezd u Kašny a vjezd do Lidického nábřeží. Čtvrtým řešením pak je vybudování 12 parkovacích míst na konci Starého náměstí s příjezdem od kláštera. To by ale stálo 2,5 milionu korun. Na stránkách města proběhla anketa na téma zprůjezdnění Starého náměstí. Při ní asi 1300 lidí hlasovalo ve velké většině proti. 86% bylo proti zprůjezdnění Starého náměstí a 14% bylo pro zprůjezdnění Starého náměstí, takže ta vypovídací hodnota byla pro nás velmi zajímavá a i touto jsme se řídili. Proto město připravilo řešení, které by mělo pomoci oživit náměstí alespoň tím, že vytvoří vyhrazená parkovací místa na krátkodobé stání. Rada města doporučila tu poslední variantu, těch 8 míst právě v té křížové ulici a 4 místa z Lidického nábřeží. Výhodou podle vedení města je fakt, že nebude nutné zasahovat do klidové zóny Starého náměstí a nezanedbatelným argumentem jsou malé náklady na osazení značkami. Parkování na parkovací kotouče se nám tady dole ve městě začíná osvědčovat, takže v tomhle asi bychom problém neviděli. Samozřejmě by to bylo časově omezený i tady těch 12 míst, že by to bylo od 8 do 5, tak aby tam potom mohli normálně standardně stát obyvatele z Lidického nábřeží a z Křížové ulice. Parkovací kotouče umožní přes den řidičům zaparkovat na hodinu zdarma a vyřídit si záležitosti na Starém náměstí.
V následující reportáži se podíváme do areálu nemocnice v Ostrově. Zdejší parkoviště prochází rozsáhlou obnovou, která je rozdělena na dvě etapy. Ta první byla úspěšně dokončena a další práce pokračují na druhé části. S výstavbou se začalo v červenci a prováděla se celková revitalizace parkovacích míst, která byla více než nutná. Parkování tu ztrácelo svá pravidla, auta stávaly tam, kde se našel kousek místa a situace, kdy nebylo kde zaparkovat, byla na denním pořádku. Prakticky se tvoří nové parkovací místa a ty, co byly nelegální, se vlastně dělají tak, aby splňovaly všechny požadavky na parkovací místa. Práce bylo nutné rozdělit na dvě etapy už kvůli tomu, aby byl umožněn plynulý příjezd k nemocnici jak pro pacienty, tak pro rychlou zdravotnickou pomoc a navíc bylo potřeba zřídit prozatímní parkování v přilehlých ulicích. Začalo se vlastně v té spodní části, kde vlastně jsme museli oddělit pozemek města od pozemku, který nepatří městu. Tam se muselo přesně oddělit, protože ten soukromník tady má v plánu stavět nějaký rodinný domky. Parkovací místa jsou tvořena odelnou zámkovou dlažbou. Nový povrch příjezdové silnice tvoří asfalt. První polovina se nyní již využívá a nabízí celkem 70 míst pro stání. Na řadě je dokončit druhou část přestavby. Tam přesně bude další parkovací místa, tam už bude kolmý stání. Bude tam zastávka hromadné městské dopravy. Na to navazuje samozřejmě ještě chodník, který musíme vlastně udělat nový až do hlavní brány nemocnice. Stavba probíhá za provozu a proto je nutná zvýšená opatrnost při jízdě v těchto místech. Hotová by měla být do měsíce, kdy už 23. listopadu bude předána městu k následné kolaudaci. Původně se cena za výstavbu měla pohybovat ve výši 4 000 000 Kč, ale už nyní je jasné, že se částka navýší o nečekané vícepráce, se kterými se původně nepočítalo. Většina peněz jde z rozpočtu města, částkou 350 000 přispívá Nemoc Plus. Bez povšimnutí jsme nemohli nechat fakt, že nemocnice přispívá pouze desetinou celkových nákladů. Musíme si uvědomit, že to parkoviště je na našich pozemcích. Částečně to parkoviště bude i vybudováno na pozemcích nemocnice a my to spíš bereme jako takovou tu součinnost, ale musíme si uvědomit, že slouží všem obyvatelům nejenom Ostrova, ale i ze širokého okolí. U příležitosti 94. výročí státního svátku vyhlášení samostatného československého státu se konala v Kinčperku na Sokolovsku slavnost spojená s lampionovým průvodem. Ten prošel od základní školy a za asistence policie nakonec došel ke kostelu. Po státní hymně přednesl projev starosta města. Den vzniku samostatného československého státu je nejvýznamnějším státním svátkem. Je připomínkou naší tisícileté tradice a zároveň naší přináležitosti k západní civilizaci. Je pevným bodem naší identity. Říká nám, že jsme Češi a zároveň, že jsme Evropané. V krátkosti poté připomenul historii naší republiky a varoval před slepým přijímáním cizích vzorů. Česká státnost má bohatou tradici a má co přinést i současné podobě spolupráce evropských národů. Ale vždy bychom měli vycházet z vlastní prožité historické zkušenosti, ne slepě přejímat cizí vzory. A pokud se Evropa vydá touto cestou, kterou jsme si na vlastní kůži měli možnost neúspěšně vyzkoušet, a takové náznaky jsou zde již čím dál častěji, pak máme nejen právo, ale i povinnost k tomu nemlčet. Po tomto projevu přišlo na řadu kulturní vystoupení. To obstarali majoretky při základní škole v Kinčperku nad Ohří. Vystoupily jejich všechny tři kategorie od těch nejmenších až po nejzkušenější. Kvalitu jejich vystoupení dokládá i fakt, že na loňském mistrovství Evropy v Zábřehu se neztratili a obsadili 6. příčku. Více záběrů uvidíte po skončení zpráv v pořadu bez komentáře. Shuffling.